V období od 21. září do 5. října 2016 probíhal průzkum spokojenosti zaměstnancům se zaměřením na klíčové hodnoty. Průzkumu se zúčastnilo 352 NT zaměstnanců. Výsledky průzkumu dopadly lépe než v předchozím roce 2015 a my s nimi budeme i nadále pracovat. Proto sekce vzdělávání zorganizovala workshop pro 40 zaměstnanců. Cílem workshopu Cesta do vesmíru bylo společně s našimi zaměstnanci vytvořit akční plány, které nám pomůžou zlepšit pracovní prostředí a spokojenost našich zaměstnanců. Sekce vzdělávání již v minulých letech podobné workshopy organizovala a zaměřovala se na to, co je potřeba zlepšit. Workshop byl veden v pozitivnějším duchu, zaměřili jsme se na to, co je v HMMC dobré, co si chceme udržet, co popřípadě vylepšit. Účastníci vytvořili celkem 8 akčních plánů, za kterým bych jim chtěla jménem našeho týmu poděkovat i za celou příjemnou atmosféru. Tak v prvom rade bych som chcela poděkovat organizátorům HRT týmu za profesionálně připravený workshop, ktorý bol zorganizovaný naozaj na vysokej úrovni. Workshop ku klíčovým hodnotám by som odporučila všetkým zamestnancom. Účastníci workshopu se tak mohou osobně podílet na implementaci a realizaci akčních plánů. Do druhého ročníku grantového programu Společně 2017 bylo celkem přihlášeno 102 projektů, 23 za oblast kultury, 36 z oblasti sportu, 30 v kategorii děti a 13 v kategorii handicapovaní. Hodnotící komise byla složená nejen ze zaměstnanců naší společnosti, ale také ze zástupců krajského úřadu, nebo například režiséra divadla či pedagoga střední školy. Ti se sešli v pondělí 20. března a vybrali z přijatých žádostí 48 projektů, které doporučili ke schválení vedení společnosti. Vybrané projekty budou podpořeny celkovou sumou 797 920 korun. V kategorii dětí podpoříme celkem 14 projektů v celkové výši 199 650 korun. V kategorii handicapovaní podpoříme celkem 13 projektů v celkové částce 255 800 korun. V kategorii kultura podpoříme 11 projektů v celkové výši 176 070 korun. A v kategorii sport podpoříme celkem 10 projektů v celkovou částkou 166 400 korun. Děkujeme všem, kteří se přihlásili do letošního ročníku a těšíme se na další projekty v příštím roce. A toto jsou vybrané projekty. Ve čtvrtek 23. března ve 13 hodin a 23 minut sjel z výrobní linky tmavě modrý Hyundai Tucson, který se stal jubilejním 250. tisícím vozem vyrobeným pro zákazníky ve Velké Británii od zahájení výroby v našem závodě v listopadu roku 2008. Velká Británie patří od samého začátku mezi naše nejvýznamnější trhy. Spolu s Německem se mezi odběrateli pravidelně střídá na prvním a druhém místě. V loňském roce bylo na britský trh z Nošovic dodáno 44 212 vozů, tedy 12,3% celkové loňské výroby, a Velká Británie tak obsadila druhé místo za Německem, které odebralo o pouhých 500 aut více. Thank you.
Věříme, že brzy vyrobíme a do Velké Británie dodáme dalšího 250 000 vozů z naší produkce, se kterými budou zákazníci i nadále spokojeni. V úterý 28. března byla představiteli společnosti HMMC a obou odborových organizací podepsána kolektivní smlouva pro dvouleté období 2017 až 2018. Základní mzdy se v letošním roce zvýší od 1. března o 4,56% a v roce 2018 s platností od 1. ledna o 4,66%. Proporčně se navýší i všechny bonusy a příplatky odvozené od základní mzdy, takže celkové navýšení dosáhne 12%.